ulici Jana Koziny v Hradci Králové byla dokončena oprava unikátního chodníku z 19. století. Chodník byl původně stavěn pouze pro pěší provoz. Vzhledem k tomu, že se ale zátěž cesty v posledních desítkách let zvýšila, došlo k jeho poškození a proto musel být rozebrán a znovu poskládán na nový zhutněný podklad. Chodník pochází z druhé poloviny 19. století, my ho neumíme přesně datovat. V současné době za mnou vidíte ten chodník rozebraný, kdy jednotlivé dlaždice, a oni jsou to ve své podstatě takové úlomky kamene, jednak červené barvy, o jehož původu nevíme, a potom kamene černé barvy, což je čedič zlomu z Kunětické hory, tak ty jednotlivé vzory jsou rozebrány a jsou uloženy každý vzor do zvláštního pytle. Chodník je unikátní svým složením z nepravidelných kamenů dvou barev, společně poskládaných do tvaru hvězdice nebo křížů. V Hradci Králové je takto dochovaný pouze tento. Oproti běžné dlažbě, tak jak ji známe, tato dlažba je složitá v tom, že jsou to nepravidelné jako úlomky. Nejsou to krychle, které by se daly skládat jednoduchým způsobem, ale jsou to skutečně nepravidelné úlomky, kde černý kámen tvoří vnitřek, to jsou ty kříže, a vlastně ty červené kameny nebo narůžovělé kameny tvoří okolí a vlastně tvoří takové šesticípé hvězdy. Opravy historického chodníku, které zajistili technické služby Hradec Králové za necelých 640 tisíc korun bez DPH, byly zahájeny v červnu, kdy musel být chodník nejprve zaměřen. Zajímavostí při té obnově bylo to, že se nám podařilo zjistit, že ten chodník byl širší. Původně byl zhruba asi metr od obrubníku zatrávněn, takže nakonec součástí obnovy chodníku byla úprava stávajícího trávníku, tak, abychom ten chodník měli v celé šíři. Nevyhovující podloží bylo nahrazeno únosnějším a dlažba se postupně zpět ukládala do pískového lože. Vzory byly zachovány stejné jako v minulosti.